dýchacích cest, zvýšená údava, jo, alergická nebo toxická reakce na podané léky. Že jsem rybá, tak se nesmí natáčet. Nesmí. Možná, že nikdo nechce, aby věděli, jak to vypadá, nebo nevím. Já nevím, jsem prostě rebel a tady se nesmí natáčet. Ježíš, já to dneska vypadá. Ale to vydávám na YouTube dneska, aby si to nemohl podívat svůj ošetřující lékař. A papi mě si jebal. Jo, to by mě zjebal, to by mě zjebal, ale s tím sálej. Krásný, že? Krásný. Nejkrásnější na světě. Jo, já jsem vám vlastně zapomněla říct, že už jsem v nemocnici, jenom kdybyste tak jako viděli. Mám dost čtení. To nejde přiblížovat. Se budu vzdělávat. V oboru zaklínačské. No, co tam všechno českého filmu? Anestezie bez komplikací nebude mít vliv na délku hospitalizace. Nicméně, pokud budou to, tak se to může protáhnout až na 14 dní. Super. Jsem na pokoji zatím sama. Teda doufám, že budu, vzhledem tomu, že zítra se stěhuju na jednotku intenzivní péče a pak doufám, že dostanu na standardní pokoj. A jsem ráda sama, protože určitě vidím, že by to byla hromada starých lidí, s tím asi nemám co říct a já nesnáším cizení. No, každopádně jsem dostala. To musím vypít do hodiny, úplně super, extra, strašná dobrota, úplně... Ještě dostanu jeden. Tak, food test je proti tomu, možná bych si dala tu řepovou, nebo nevím, co to bylo, šťávu o teren, než tohle. A tak mě napadlo, proč vlastně na to neudělám food test. Sice nevím, co to je. Každopádně. Čiré, vůně nevábná, spíše chemická. Ze začátku cítíte sladkou chuť, pak je to slaný, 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 sladký, sladký a pak se vám chce blít. Boží. Doporučuje nula bety z nula bety. Už jste někdy viděli děsivou temnou sprchu? Je za mnou. A je tam tma. Víď, já se ani nebudu vidět, na co se umývám. Vypadám dneska po ráno. No, za chvilku jdu na to. Mám strašně slušivé oblečení. A nervózní nejsem. Sice náladu nemám bohu jakou, ale to já vypadám zároveň. Se pánu na sále možná nebudu vůbec líbit. Co s tím nedělám? Sakra. Tak se tím pá. Tak je třetí den mého pobytu v nemocnici. Už mě zípky přesunuli na nadstandard, protože jsem si chtěla zaplatit na standard a špatně snažím přes lidi. A tak jsem tady sama, je to tady furt pěkné. A akorát tak furt spím. No, dokonce jsem měla už jídlo v třech dnech. Rolík se šunkou, ježiš, ten byl tak dobrý. A je mi fajn. A teoreticky bych mohla být příští týden doma, prý všechno strašně dobře dopadlo. Dopadlo tak, jak mělo. Prý až na to očekávání lépe. Uvidím ještě příští týden, zítra, co mi řekne doktor. A pak už možná začnu trochu fungovat a budu moc jít domů. Sice budu muset doma ležet, ale všechno lepší než v nemocnici, že? Tak já vás pozdravím všechny. Tak.
tady nějaká polívka, která bude všimka je a to má. Může podat to mě zeškotně. No, polívku úplně nevím, co to je. To je nějaká uvnárování, ale nemám vůbec žádnou chuť, jako. Já nevím, říkala mi ta porek, že ta porková. Ale nevznam, no jiný, není špatná. Wow. A bez koní do mě. Myslím, že mi to netuším. O tom tak moc dobře není. Takže ho mi bagrača na ten hůř. Dneska návštěvu. Šezonu Fiola. Samozřejmě. Sedl mi bagetu. To není pravda. Já jsem nevěděla, protože jsem neměla hlad, ale byla dobrá, že? Na nemocniční bagetu byla fakt dobrá. Ona nechtěla vůbec, dala to mně a já říkám, hele, tak na půl. Tak jsem jí přinutil sníst aspoň půlku. Tak jsem něco snědla a ještě jsem měla rajčátko a Fiola mě donesl maliny. Mm. A teď se díváme na Flight Club, kde mě Bětka zmiňovala a pozdravovala. Celá redakce Flight Clubu, to je hezký. Určitě pozdravuje celá redakce Indiana, prosím tě, tak. Podívej, jaký mám tady špek. Když se to natáčí s tady malý, to je lepší. Já dneska vypadám hrozně. Za to ty skvěle. No já vypadám úplně nejlíp, se mi podívejte. Tady tak jako potácím. No a popiš nám, jak se cítíš. Jo, dobrý, mám prášek proti bolesti, tak to jde. Ale to... A co ti je? Co mi je? No jsem na hlavu. To lidi zajímá, že jo? Proč jsi se ocitla? Je to, tak jenom aspoň naznač, víš co, jakože... Je to kvůli tomu, že jsi předrobovala, nebo že... No jasně, jsi stará fetka. Ty jsi stará fetka, takže... Prostě nás, Baty byla nejdřív na záchytce. Ježiš, to zase půjde. Jo, na záchytce, protože my jsme trochu oslabovali. Miliontej prodaný kus Black Hole. A proto jsme fetovali miliontej prodaný kus. Miliontej prodaný kus. Milion hráčů máme. To jsme asi bohatí tam, že bude. My jsme bohatí právě, proto jsme ti mohli zaplatit tuhle nemocnici. Drogy. Drogy, jasně. No, takže to dopadlo takhle. Se předávkovala prostě, předávkovala se vodou a pakhle takhle to dopadá. Já jsem to tuším říkala, co mi je. Jsi neříkala nikomu přesně, co je? Já jsem to psala na Facebooku, já jsem to psala. Ale lidi, co tě sledují, podle mě vůbec neví, o co jde. Co vysává? No a... Co vysává? Myslíš, že přijde sem? Ale doufám, že ne. Prostě co vysává tady? Až prostě všechno. Zvedněte nohy! Ještě mi to úplně... Jo, dobře, už se to naseklo. No, no, já si myslím, že říkala nějaké z vlogu, že mám nádory na střevu a na děloze a tak. Nakonec se zjistilo, že to tam nemáš úplně. Mám? Ale ne v takovém množství, jak se myslelo. Ne, mám, ale akorát se to snížilo hormonama. I tomu, že jsem 4 měsíce brala hormony, tak se to zmenšilo a dopadlo to dobře. To znamená? To znamená, že bych mohla jít třeba za 3 dny domů, by se to jako třeba líbilo. Přece se nezametat. Ty vole, ty lidi nezametejte tady. To je u nás. Dneska jsem se probouzel a slyšel jsem z okna. A takhle to je pořád dokola. Ty. A nám totiž vedle stavějí nový baráky. To jsem, když jsme se tam stěhovali, tak jsem s tím nějak nepočítal. Nikdo mi to neřekl. No a jak jsem byla tady Jipce, tak tam taky něco vrtali tam něco někde. V Jipce? No ne, nahoře tam asi opatrovíš, tam něco řešili, no. A opravovali, říkám jako doma. Jako doma, no. Netolerantní jako sousedí. A na Jipce jsem ležela s fakt super paní, jsme pověcali, ona tam teda byla s dětskem. Mě tady všichni říkají, maminko, protože já jsem na rizikovém těhotenství tady, na oddělení. A na Jipce tam vlastně to byly většinou holky po císařských řezech. Kde máte miminko? Já nemám. No a vy máte holčičku? Nemám. Teoreticky bys mohla říct, že máš potracenku. Potracenku. Když jste hráli Zaklínače, tak potracenka je jedno nejhnusnější stvoření, co jsem tam sám viděla. Má úžasný citát. Jaký? To jako říct o potracence, že je hnusná, je jako, jako to samý říct po snězení hovna. Celkem dobře to vystihuje situaci, i když ne úplně svá. Jak takhle, je to úplně skvělý, jo.
Jo. Určitě jsem ten citát řekl špatně, no, tak si vás prosím tě si ho vyhledejte. Já bych, jestli mohla říct, že moje dítě se jmenuje Kvído a je to kluk. Jo? Tak to je fajn, já už ho mám doma, takže ho krmím. Byla jsem mi stará očičany. Tak to je zatím všechno. Je další čas našeho speciálu, co se jí v nemocnicích? Pane, jako rajčatovou pomaz, nějakou prostě omáčku. Trochutné kečup. Polívka. Podle mě stejné jako včera, totálně se nepoznala, jaká to byla chuť polívky. No, lepší než drátem do oka. Právě jdem z nemocnice, že pustili. Dobrý den, pane Filip. Dobrý den. No, vám hrozně. Ale už jsem se nemohla dočkat. Tenhle za mnou skoro každý nechodil. To borec. Už se tam bez něho zbláznil. Upřímně, tohle mi chybělo úplně, úplně nejvíc. Pojď pí. Moje miminka. Jestli vás to zajímá, tak mě dočela štípl komár. Takhle to vypadá a je to strašně super. Vypadá pořád ještě trochu jak blutý zelí, ale už jsem doma druhý den, už je mi mnohem líp a druhý den pařím v kuse zaklínače. To se nedá odolat. A zrovna vás koupelny, sorry. Protože tady je nejlepší světlo teďka, protože už je večer. No, a já bych chtěla poděkovat všem, co vydrželi palce, protože to dopadlo dobře. Jenom vytahování stehů a tady kontroly a to a bude všechno OK. Akorát nevím, jak to teda bude s plavkama. A celkový. No, když budu mít muselké jizvy, tak no, aspoň tam je jedna větší, tak bych si přes ní dala tetování. Tak se to přece obkrývá, ne? Tak se mějte pěkně a u dalšího vlogu příště. Ahoj.